Ahoj, já jsem Míče a chtěla bychom tady ukázat, jestli správně namalovat, nebo aspoň nějaký já se správně namalovat. You are, když to jde popisku, mám hodně, jaké jsou to značky těchhle, abych to nekomentoval. Ukážu, co to je tohle, to je dobré. Mám taková řekinka od Denmarku. Sephora Curl. Taky dobré, takhle hop. To. Tinka, že jo? To si jde od esence. Jen by klesy. Já taky rasenka. A nejlepší přichází Lipion. Je to od Lovače, je to hodně dobré. Je to úplně dobré. A tady tyhle parfémy jsou fakt skvělý. Jo. My se vám nebude od Asterix hrozně to voní. Jo. Deodorant. Věcka. A tak, teď mám tady ukážu, jak se nám to uděláme si tady takový salon krásy. Máme to takové na takové růžové. Teď mám tady zrcátko, abych se viděl. Takže, vidíš, když mám časenku, takže si měl jen toto. Takové, kdyby nějaké takové čínské. Řasenku už mám. Jo, to je hezká. Tak. Vyzeru se ještě tyto sekra. Vidíš, takhle to vybrá. Tak, když tohle máme, tak si jdeme tvářičky. A nepřijde mi pudr. Si použiju asi takovou trochu jedničku. Tak, kdo má rád, kdyby hebkou pleť, tak mám ještě takový krém, ale to vám tady asi neukážu. Jde. Já vím, že se vám nejde, ale já tady moc nemůžu. Takový, dobrý den. Jste neviděli to seznámení. Mám tady nový pokoj, vám ukážu asi v jiném videu. To je takové kratší. To je hezké. Takže, když tohle máme, já jsem si nemám parfém a takové to, tak bych do toho zapojila i trochu nějaké takové bílé barvy. Já si trochu naberu na tady tohle, si naberu trochu nějaké toto z obou stran a takhle si... co se to stalo? To je asi určitě ne. O, myslání voda. Myslí hlavu, počkejte. Jo. Tyhle. Použijeme tu super vysávání vodu. Já si asi vezmu toto. Vezmu to větší. A jde na to. Vysávání voda. Voděvá. Tak, takhle položím. Hop, hop, hop. Já vždycky dvakrát. Půjde na to best. Můžete to mát. Uhruji.
se tak mi dáme kýmen. Tohle je takové malování. Takové vyrovnané, takové světlejší barvy. To já spíš tak malší, ale nevá. Vždycky, když třeba používáme nějaké, tak se to tak. Vám tohle video, to like, to mi napište do komentáře, co byste chtěl nějakou ode mnou, jo? Tak tohle bude všechno a těším se na další video.